černá. Ty vole, přední pruha jede, vole. Ty vole. Co, ani mysl nás nemáš, že jo? Ne. Už si brzdila je píči. A úplně takový to, když jsme jeli vedle něho. Tak ještě jednou. Jedeš do toho levýho. Jedeš rod po silnici, jedeš rod do hodního, druhý šrot a chce ho předjetit. Jenže ten první šrot nechce lehce kůži dát a začne motor svůj mocně túrovat. Co je, vole, no na to zapomeň. Nelej tady benzín na oheň. O tom, že mě předjedeš, si můžeš nechat stát. Tak se přestaň srát. Hej, viděl jsi to? On úplně taky to. Druhý šrot vidí, že nebude to negliže, ať mi ten idiot prdel vylíže. Volantem potočí, vlevo v ruce vybočí. Počkej, kolik máme tu? No, šrota ti 14, zaskočí. Dívej, pičo, jak s tebou vyjedu, na dvojím dítě z kopce předjedu. Jako čára žíznivá ti smyslím to dáli, hoď ten svůj šrot ze skály.